Halo, halo. Na konec programu zařazujeme ještě přenos lyrické opery, kde právě se koná představení Verdiho opery Rigoletto. Pozor, zapojujeme lyrickou operu. O, jak jemnięćmy to serce ziemi, smich jej z płaczem jednej sceny. Uśmiech tu sluni zakina liczy, w tą szatku mraci, wąsy biegnici. Masz na slipy, same to hippy, pieno ziemi. Dla mnie jest sen. Dla mnie jest sen. Dla mnie jest sen. Praznoli w niadru sorcili chlano, milenka rance naskitne snadno. Mądrości mało, każdy dokaże, kdo sejerki jedne na wieki waży. Masz i na slipy, same to hippy, wieno ziemi. Dla mnie jest sen. Dla mnie jest sen. Plamení švejdičně! Rychle železnou oponu! Spusťte železnou oponu! Ať spustíme dešť! Proboha, oheň! Požár! Požár! Chytitel, jak se to volou! Dámy a pánové, zachovejte klid, pomalu vycházejte, zachovejte klid! Halo, orchestr! Hrajte, proboha, hrajte! Tak! Světla zhasínají! Prchněte! Spaste, kdo může! Tušila jsem, že se dnes stane neštěstí! Puňte mě! Můj muž! Mé dítě! Můj synáček! Mé dítě! Mé dítě! Temná rudá věď plamenů! Ženy umírají! Svými slzami nezastaví požár! Východy jsou spály! Pomozte lidi, pomozte! Musíme se! Uvolněte vchody! Ať nás policie pustí, nebo půjdeme před ní! Moře plamenů je nám fatá! Bože, nechci zemřít! Puňte mě! Pomalu vycházet! Mé dítě! Můj život! Dosím se! Umírá! Umírá! Ohnivá háďata plamenů! Ti lidé šíří, jak slastné je šílenství, jež nezná bolesti. Hle, smrt číhá pod kupolí divadla. Slyšíte, jak se směje? Připravte
Říkačky, telefonujte ke popočilu, zahajujte pořádku, zavřete všechny požární automaty. Odsaďte se je pro stavní předmáte, přivolejte se mi lékaře dětka. Halo, halo, přerušujeme vysílání, neboť v Lyrické opeře, jak jste právě slyšeli, vypukl požár. Divadelní budova je v plameni. Policie s námahou usiluje o udržení pořádku a zabránění panice. Hasiči se sjeli z celého města a obětavě podnikají záchranné práce. Bylo povoláno na místo požáru i vojsko. Vyslali jsme co nejrychleji na náměstí před Lyrickou operu reportéra s mikrofonem, abychom vás mohli informovat o průběhu požáru. Halo, pozor, pozor, zapojujeme mikrofon před divadlem. Vojsko přichází, zákopníci! Vojsko už je tady. Zastaví! Stát! Oši, pozor, vezměte si na starost přední flanku. Připravte si sekery. Všichni čekají na vaše dílo. Tak pozor, 1, 2, do toho! Zapněte plachty a soustřeďte vody do středu. Pozor! První lidé sklouzají do plachet. Lidičky tam je zraněných a popálených. Na druhé straně odvážejí raněné. No a co prej tam pošlapali ženské? No strašný, povídám. Já vždycky říkám, nejlepší je sedět doma. To musí být strašný. To ty chudáci děti, až se to dovědí. Protože děti je to zblázní. Ale matko, jen se uklidněj. Snad to nebude tak strašný. Já se pamatuju, že jednou v takovým divokým roce taky někde zhořelo kino. Ale to si nepřejte ani slyšet. Ať si ty řeči oni vejmladou. Zpátky! Postupte lidičky! Postupte! Ať kousali ty auta, tak je sem! Postupte! Cesty ustupte! Halo, zde rádiová stanice. Požár opery stále ještě trvá, ale nadlidskému úsilí našich statečných hasičských sborů, policie a zákopníků podařilo se téměř všechny návštěvníky zachránit z hořící budovy. Ve městě panuje ovšem ohromné vzrušení. Končíme reportáž požáru a tím i dnešní vysílání. Halo, halo,
Hlásí se ještě náš reportér, kterého jsme vyslali s mikrofonem na místo požáru. Hlásí telefonicky, že požár okamžikem vybuchne znovu a očekává se zřícení divadelní budovy. Zapojujeme tedy ještě jednou reportérův mikrofon. Pozor! Budova se řítí! Budova se řítí! Budova se řítí, utíkejte! Budova se řítí! Halo. To byla zvuková hra Požár opery, kterou napsal Jan Grmela a sehrál herecký soubor radiožurnálu pod vedením doktora Miloše Kareše a profesora Jaroslava Hurta.